Zanedlouho, 11. listopadu, máte exhibici, velkou exhibici, vlastně to bude vyvrcholení těch oslav 100 let Dynama, že jo? Ano. Tak kdo tam bude hrát všechno? Tak v tom týmu Dynama bude třeba Dominik Hašek, ale nebude v bráně. Nebude v bráně. Bude jako obránce. Obranku se dělí Dušan Salfický a Tomáš Rolínek, který celý život útočil. A za nároďák tam bude třeba Venca Varadě, bude tam Petr Ton, Jarda Hlinka, Jarda Bednář. Určitě je to pozvánka, ti lidi přijdou, protože bude to zajímavá podívaná a jak jsi říkal, je to vyvrcholení těch 100 let a myslím si, že klub, který dosáhne tohoto vrcholu, těch 100 let, je to úžasný počin a já jsem rád, že u toho můžu být a že jsem u toho byl. Takže doražte do Pardubic a kdo nedorazí, tak my to vysíláme, že to je potřeba taky říct. Ano. To můžete dívat v televizi. Pardubice versus národní tým, souboj legend, hezký, Tomáš Vanci rád. To jsou krásný jména, co říkal mimochodem. Já všechny moje oblíbený hráče, Peťa Tón, Klička do backendu. Záleží, jak hraješ, no. Hrajou takhle vlastně. Milan Hejduk přijede z Ameriky. No, to jsou všechno, tyjo. Hezky. Musíš přijet, samozřejmě. Já nechci, já nepůjdu, já mám 11. 11. je kachna, ne, ty vole. To je husa, ale to je jedno. To je prostě... Ne, to je... Hele, Martin nebo Milan, kachna nebo husa, je to jedno. Víme. Červený, lokše, omastek na tom, no, ty vole. Těším se, 11. 11. takový blbej den to děláte. Nemáš husu, tak tam dej kachnu. Jo, přesně, no. Je tam kečup. Jo. Ne, ať se to vydaří samozřejmě. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.